Vítejte při sledování Motormixu. Dnes se podíváme především na terénní disciplíny. V Motormixu na úvod srpna můžete vidět. Polská Baja Karpatia dopadla z českého hlediska skvěle, když ji vyhrála česká posádka Zapletala úředníček. Štikovská Rokle byla letos plná bahna. Trali Vysočina kraloval Pavel Valoušek. Mirek Zapletal v závodu mistrovství světa ve Španělsku dojel těsně za medailí. Na hedvábné stezce se podařilo Aleši Loprajzovi vyrvat zlato domácímu továrnímu týmu Kamaz. Na letišti v Hradci Králové se otevírá nový autodrom. Na Slovakia Ringu se již brzy pojede závod FIA GT3, doplněný o řadu závodů českého šampionátu. Slavkovské serpentiny se vrátily. Barum Rally se jede již v závěru tohoto měsíce. Na našich internetových stránkách si s námi již brzy můžete zasoutěžit o vstupenky na mistrovství Evropy traků v Mostě. Do polského města Stalová Wola, kde se konal další podnik evropského šampionátu cross country rally pod názvem Baja Karpatia, jak již jsme Motormixu krátce zmínili, se sjela také řada našich posádek startujících v tomto seriálu. Na účastníky čekal na rychlostních zkouškách prach, bahno, lesní úseky a také spousty písku. Převážná část měřených testů se pak jela ve vojenském prostoru, kde posádky čekala řada zajímavých, ale zároveň zrádných úseků. Na zmíněnou zrádnost doplatilo i několik posádek, jako například Žilovi s Pažerem, kteří si vyzkoušeli salto stylem pana Orel. Vůz měl sice řádné šrámy, ale posádka vyvázla bez vážnějších zranění. Totéž platí i o zkušeném Maďarovi Kordovi, který krátce před cílem kratší z RZ, rovněž již v sobotu, odseparoval zadní část vozu. Také v tomto případě se posádce nic vážného nestalo, i když je zřejmé, že to byla poměrně velká rána a z auta zůstalo jen takovéto torzo. Do Polska se sjela silná konkurence několika desítek závodních strojů a za zmínku jistě stojí i zajímavost, že polské silnice se v poslední době hodně zlepšily, na rozdíl od našich. Takže cesta posádek napříč Polskem nebyla až takovou katastrofou jako dříve. Vítězem se v Polsku stal náš Miroslav Zapletal s Tomášem Ouředníčkem na BMW X3, kteří tak s tímto vozem, který mají od března, poprvé zvítězili. Za zády udrželi rychlé Maďary Salaje s Oplem Antara RR i Fazeka 6 BMW X5 a všechny další posádky. Cíl viděli také Josef a Alena Pelcovi s vozem Mitsubishi Pajero, kteří hned v zápětí vyrazili na hedvábnou stezku, kterou jako jediní Češi v kategorii osobních automobilů dojeli do cíle. To ale jeli premiérově s Hummerem H3 Evo a tak je otázkou, zda do budoucna již zůstanou u tohoto vozu nebo se vrátí do Pajera. Pavel Jakušev s Pavlem Weberem přijeli opět se Suzuki Jimny a v sobotu se sice společně vyváleli v lese, ale škody nebyly nijak velké a tak posádka mohla pokračovat. Technické problémy měli Viktor Chytka s Pavlem Vaculíkem s Černým Pažerem, kteří se vrátili po závodnické pauze. A stejně tak Zdeněk Pořízek se Zdeňkem Ulehlou s Hummerem H3 Evo, který je tentokrát již v sobotu pozlobil. Do top desítky se v sobotu vešli Jiří Přibyl a Jiří Kulnštejn s červeným Nissanem King Car, ale v neděli již posádka nemohla pokračovat, protože nesehnala potřebný náhradní díl. Češi se objevili také v kategorii motocyklu i čtyřkolek, kde vládli Vlastimil Tošenovský junior a Tomáš Kuběna. Dalšími našinci se čtyřkolkou pak byli Josef Pitrmoc a Václav Kiznar, kteří nakonec nedělní etapu nedokončili. Na akci nechyběl ani Josef Macháček se svojí novinkou, vozidlem typu Buggy. Macháček si v úvodu pochvaloval, že se mu v Polsku závodí výborně a ostatně to bylo vidět i na jeho výsledcích. Dvě RZ-ty dokonce vyhrál a držel se na výborném čtvrtém místě v absolutním pořadí, tedy i mezi všemi několika desítkami vozů na startu.
cíl však nakonec český pětinásobný vítěz čtyřkolek na Dakaru neviděl. V poslední RZ-tě, tedy pár kilometrů před cílem, udělal jezdeckou chybu a skončil ve stromě. Byla to veliká rána a bugina skončila celá zohýbaná, takže půlka stroje bude muset být vyměněna. Toho Macháček využije k přestavění vozu už podle nových předpisů na velké soutěže, tedy i na Dakar. Již na lednový Dakar pak jezdec možná vyrazí s buginou, jak již nějaký čas plánuje. Nyní má ale po havárii zlomenou bercovou kost a rozhodnutí padne na podzim. Také další podnik šampionátu CCR se pojede v úvodu září opět v Polsku, a to v okolí Štětí. Téměř nikdo z jezdců si nechtěl ani letos nechat ujít start ve Štikovské Rokli při letošním závodu mistrovství Evropy v autokrosu. A tak zde nechyběl snad nikdo ze širší evropské špičky. Přijelo mnohem více než 100 závodníků ze 17 zemí Evropy, přičemž novopatský závod zahajovala letošní druhou polovinu mistrovství Evropy. Pořadatelé měli hodně práce s úpravami trati po nedávných prudkých liácích, které značně poškodily zdejší povrch. A to ještě nikdo netušil, jaké počasí bude provázet vlastní závod. Opět se totiž rozpršelo a bylo poměrně nepochopitelné, že i v tak strašném počasí, jaké akci po oba dny provázelo, přišlo na divácké svahy mnoho tisíc diváků. Stejně tak nepochopitelné bylo, že se v hlubokém bahně závodní buginy i plechové vozy vůbec dokázaly vyškrábat do zdejších prudkých kopců. Navíc, když brzy po startu každé z rozjížděk vážili o dobrý metrák více. Velkým hrdinou se stal domácí Václav Fejfar, který dokázal obhájit loňské vítězství a jako jediný z českých favoritů uspěl. Počet jeho evropských vítězství se tak posunul na číslo 22 a jezdec je stále ve hře o titul. Škoda, že dalším z našich se už tak nedařilo. Nyní je na řadě další evropský závod, který se pojede u nás, na Moravě, a to v údolí Mamutů v Přerově. Jede se zde v polovině srpna. Rally Vysočina opět patřil červencový termín, přičemž do soutěže nakonec odstartovalo 113 posádek. Mm-hmm.
všichni největší favorité do Českého Rudolce, tedy do nového centra soutěže, dorazili a bitva o další body do sprintového šampionátu, který se tak dostal do své druhé poloviny, mohla začít. Nechyběli favorizovaní Pavel Valoušek se Zdeňkem Hrůzou z Fabii VRC, kterým se ale ve sprintech letos příliš nedaří. Naopak Miroslav Jakeš, navigovaný ostříleným Petrem Grossem, byli před soutěží ve vedení průběžného pořadí. Kromě Valouška na trať vyrazili i další čtyři piloti z vozí VRC a také Polák Kuchar s Lancerem Evo 5, kteří patřili k tahákům startovního pole. V 9 rychlostních zkouškách se bojovalo na 71 ostrých kilometrech. Hned v úvodu odpadl Jaromír Tarabus pro technickou závadu Punta S 2000. Naopak až v závěru ze stejného důvodu Kuchár. Jan Sikora s Lancerem R4 dokonce v polovině průběžně vedl, ale o lepší výsledek, než byla konečná pátá příčka, jej připravila jeho chyba v retardéru. Také Valoušek se ve třetí rychlostní zkoušce dopustil chyby a podstatně větší. Po níž na plnou šestku na úzké cestě a mezi stromy vytáčel hodiny. Vše ale dobře dopadlo a přišel jen o průběžné vedení v soutěži a klesl na 7. místo. Díky tomu, že zlínský jezdec zvítězil ve většině ostatních rychlostních zkoušek, ztrátu dohnal a nakonec si po zásluze dojel pro absolutní prvenství. Druhý byl mladík Věroslav Cvrček z Octavii VRC, který v boji o nejlepšího juniora o necelé 4 vteřinky udolal bronzového Miroslava Jakeše. Za zdůraznění tedy jistě stojí, že dva junioři se tak dostali na stupně vítězů. Do cíle tentokrát přijeli i obě posádky třebíčského týmu Martina Hudce a dělila je jediná vteřina, o kterou Hudec porazil po vyrovnaném souboji Jaroslava Pešla. Oba se pak navíc vešli i do první desítky. Nejúspěšnější česká posádka cross country rally, včetně Dakaru, ve složení Miroslav Zapletal, Tomáš Ouředníček, obsadila při svém posledním startu celkově čtvrtou příčku v závodě FIA světového poháru. Na červencové Baja Spine v okolí města Zaragoza, navíc v tradičně silně obsazené soutěži mezi 71 posádkami, získali i druhé místo v kategorii T1-2.
Menší drama zažila posádka podobně jako předtím v Polsku po absolvování technických přejímek i ve Španělsku, kdy se nečekaně objevila závažná chyba na motoru, která by neumožnila odstartovat. Operativní zásah továrních mechaniků BMW X-Raid ale pomohl a posádka mohla vyrazit za svými dalšími světovými body. Český tým ukázal, že může držet krok se světovou špičkou. Dál drží průběžnou čtvrtou pozici v mistrovství světa. Vítězem soutěže se stali Portugalci Campos a Baptista z BMW X3 CC. V Česku jsou v současné době dva velké autodromy v Brně a Mostě, kde se jezdí automobilové a motocyklové závody, a další pak v Sosnové a Vysokém Mýtě. Již brzy k nim přibude další. Po dvou letech příprav se totiž blíží do finále stavební práce na novém okruhu Czechring, jenž bude součástí areálu Festival Parku na letišti v Hradci Králové. Areál bude vhodný pro pořádání velkých akcí a show a první z nich je již za pár týdnů oficiálně zahájí. Stane se tak v sobotu 17. září konáním již čtvrtého ročníku největší rally show ve střední Evropě. Jejími hosty budou špičkové týmy z Čech i ze zahraničí. Jejich jezdci tak jako první otestují možnosti nových tratí. Samotný okruh bude nabízet mnoho variant jízd v obou směrech. Směr jízdy bude určen typem akce, počtem aut na trati a zkušenostmi jezdců. Hradecký autodrom nabídne tratě v délce od 1 až po 2 kilometry dle použité varianty dráhy a dle napojení jeho komunikací. Jeho dominantou bude mimoúrovňové křížení s přeskokem první dráhy. Také řada českých posádek vyrazila v červenci na další ročník Silkway Rally alias Hedvábné stezky. Naši jezdci a jejich vozy byli vidět zejména v kategorii kamionů, která má v podobných soutěžích dakarského typu u nás největší tradici. Na startu byly sice také dva české Hamry z dílnu týmu Offroad Sport, ale do cíle dojel pouze jeden z nich, řízený manželí Pelcovými. To byl zároveň jediný osobní vůz našich posádek, který absolvoval celou 5000 km dlouhou trasu náročné soutěže. Druhý Hamr, do něhož místo původně přihlášeného Zdeňka Sládka, nakonec usedl Mirek Zapletal a Míla Janáček. Bohužel ujel jen 15 kilometrů a pak jej zastavila závada motoru. Zapletal si tak musel na svůj další úspěšný start počkat ještě několik dalších dní do Španělska, jak informujeme na jiném místě. Na startu Hedvábné stezky se objevilo dokonce 7 velmi rychlých Kamazů domácího továrního týmu a také 6 českých traků, 4 Tater a 2 Liazů. Bylo tedy jasné, že už jen dostat se do první pětice v kategorii kamionů bude hodně těžký úkol, ale nakonec se to pravidelně v jednotlivých etapách dařilo Alešovi Loprajzovi se zcela nově postavenou Tatrou Yamal. I když pěknými výsledky v top 10 v některých etapách se zpočátku blízkl i Marek Spáčil či Jaroslav Walter. Loprajz tým sahal po vítězství v etapě třetí den závodu, kdy vedl již o několik desítek minut, ale blouděním pak v závěru o úspěch přišel.
Dočkal se ovšem hned následující čtvrtý den, kdy vyhrál etapu a posunul se na třetí pozici celkově, kterou den předtím ztratil. Aleš Loprajs se před závěrem posunul dokonce na druhé místo a pak přišlo rozhodnutí pořadatelů o zrušení poslední etapy, a to kvůli rozvodněné řece. Jejím řečištěm měla závěrečná speciálka vést, takže stříbro mělo být definitivní. Zcela na závěr soutěže ale přišla téměř šokující zpráva, kterou nikdo nečekal. Sportovní komisaři totiž udělili jasně vedoucímu Rusovi Kabirovovi s Kamazem hodinovou penalizaci a po jejím započítání se vítězem stal náš Aleš Loprajs s Tatrou Jamal. Mnoho pěkných fotografií od našich kolegů Petra Podrouška a Jirky Fialy najdete na stránkách motormix.cz. Světová automobilová federace FIA potvrdila dějiště pátého podniku FIA GT3, který se bude konat ve dnech 19. až 21. srpna na slovenském okruhu Slovakia Ring, jak jsme ostatně informovali minule. Kromě evropského šampionátu vozů GT3 bude závod hostit mezinárodní mistrovství České republiky na okruzích divizi 4, formulové závody divize 3 a 2 a značkový pohár Radical. Závody GT3 hostil v minulosti Masarykův okruh, a to v letech 2007 a 2010. Slovakia Ring nahradí v kalendáři původně plánovaný ruský Smolensk. A tak slovenští a čeští fanoušci budou mít opět příležitost sledovat atraktivní závody vozů specifikace GT3. Slovakia Ring je jedním z nejnovějších okruhů v Evropě a bude zajímavé sledovat, jak si jednotliví jezdci poradí s jeho tratí, která bude pro naprostou většinu z nich zcela neznámá. Vrchaři se v polovině prázdnin vrátili na dohled Brna, do známých Serpentin u Slavkova u Brna, známého hlavně z dob napoleonských bitev. Také zdejší Serpentiny jsou poměrně známé a v dřívějších dobách se zde jela již řada závodů. V posledních letech však již ne. Obnovený závod Slavkovské Serpentiny si letos vyzkoušela téměř stovka startujících a nechyběla u toho ani hodně známá a zvučná jména. Přes letní termín bylo ale počasí spíše aprílové. Na startu se objevily silné formule i sportovní prototypy, ale také závodní vozy s pohonem všech čtyř kol, které měly výhodu na mokré trati, tedy hlavně druhý den. V sobotu byl nejrychlejší David Komárek s Normou, druhý pak Aleš Mlejnek z formulí Opel Lotus a třetí Michal Novický se žlutým Reynardem. V
neděli pořadí promíchal déšť a tak se absolutním vítězem stal premiérově Drahoslav Šubrt s Lancerem Evo 9. Druhé místo při premiéře s normou na mokré vozovce patřilo sobotnímu vítězi Davidu Komárkovi, který jinak bezkonkurenčně kraluje letošnímu seriálu LMBT. Třetí pak skončil nováček seriálu Radek Šťastný se čtyřkolkou suboru Impreza VRX STI. Zajímavostí měl být start hokejového obránce NHL Filipa Kuby, který však pro tentokrát ještě nestihl připravit své auto na vrchařské souboje. I tak ale byla účast na závodech slušná i pestrá. Barumka je na dohled a jede se již v závěru srpna, jak jistě všichni fandové dobře vědí. Opět se bude jednat o nejlépe jezdecky obsazenou soutěž u nás a ostatně možná i v Evropě a v rámci IRC. Novinkou bude staronová 23-kilometrová RZ, která využije a propojí úseky ZRZ Maják a Komárov s radou atraktivních diváckých míst. Její první část v lesním úseku nad Zlínem je snadno dostupná i městskou dopravou a pojede se zde v neděli dopoledne. Téměř nikdo ze současné jezdecké generace pak tento legendární úsek nezná. Velká lahůdka je připravena i pro milovníky historických vozidel, když součástí Barunky bude exibiční jízda Oldtimer Grand Prix Zlín. Představí závodní skvosty 30. let z minulého století, třeba Bugatti, Hispano Suiza, Jaguar či Valtr. Časový harmonogram vychází z osvědčeného schématu předchozích ročníků. To hlavní se tedy pojede v sobotu a v neděli 27. a 28. srpna. A ve finále ještě malá bilance, pokud jste k obrazovkám přišli později. V Motormixu jste mohli vidět. Polská Baja Karpatia dopadla z českého hlediska skvěle, když ji vyhrála česká posádka zapletala úředníček. Štikovská Rokle byla letos plná bahna. Rally Vysočina královal Pavel Valoušek. Mirek Zapletal v závodu mistrovství světa ve Španělsku byl těsně za medailí. Na hedvábné stezce se podařilo Aleši Loprajzovi vyrvat zlato domácímu továrnímu týmu Kamaz. Na letišti v Hradci Králové se otevírá nový autodrom. Na Slovakia Ringu se již brzy pojede závod FIA GT3, doplněný o řadu závodů českého šampionátu. Slavkovské serpentiny se vrátily. Barum Rally se jede již v závěru tohoto měsíce. Na našich internetových stránkách si s námi již brzy můžete zasoutěžit o vstupenky na mistrovství Evropy traků v Mostě. Tím je scénář dnešního Motormixu zcela vyčerpán. Na viděnou za 2 týdny.